žádný prostředník kromě Ježíše. There is this famous painting in Gattopaccini in Rome where Mary receives the crown of thorns and she has the hold in her hand. Tady je slavná malba Říma, na které Marie dostává trnovou korunu a ona má stopy na rukou po ukřižování. This is not biblical, this is a counterfeit, this is the ancient Babylonian religion. Tohle není biblická představa, to je představa, která pochází ze starověkého Babylonu. Now the ancient pagan priests were celibate and they were tonja. Pohanští kněží bohyně Kybele byli, žili v celibátu a měli ostříhanou hlavu. And today in the conservative orders they are still tonsured. A do dnešní doby v konzervativních řádech kněží mají vystříhanou hlavu. And of course they must still be celibate. A samozřejmě všichni kněží musí žít v celibátu. This is a typical pamphlet in a Catholic church. Tohle je typická brožura vydána katolickou církví. Notice the Sacred Heart, which is strictly from Babylon. Všimněte si svaté srdce, které je přísně a jednoznačně z Babylona. And here in this one, you can promise yourself to her and you become her complete slave. A tady je slib, kterým se můžete plně odevzdat Marii a stáváte se jejím otrokem. So she takes the place of Jesus. Jinými slovy, ona nahrazuje místo, nebo zaujala místo Ježíše. Here in Rome, you can also find in this temple this little statue over here, which they say is the baby Jesus. Tady v Římě můžete najít tuto sochu, o které se říká, že to je malý Ježíšek. But if you look at it, it is full of pagan symbols. Ale když se podíváte blíže, tak zjistíte, že tady se vyskytuje spousta pohanských symbolů. And it comes straight out of a temple of Tammuz. A že tyto symboly pocházejí z chrámu Tammuze. This is not Jesus, this is Tammuz. To není Ježíš, to je Tammuz. And yet thousands of people write letters to Tammuz every day asking for help. Ale tisíce lidí píšou dopisy, tady vidíte, každý den Tammuzovi a prosí ho, aby jim pomohl. Daniel 11:38, he warns that he says they will honor him with gold and silver and precious stones and costly. Tady se říká, že ho budou uctívat zlatem, stříbrem, vzácnými kameny a drahými. Now if you look here, this is one of the most costly statues in the world. It's solid gold with diamonds and precious stones. Když se tady podíváte, tato socha je jedna z nejdražších soch na světě. Je z čistého zlata, jsou tam vzácné drahokamy na ní. Jesus came hungry on a donkey. Ježíš přišel jako chudý na oslátku. Ezekiel 8, verse 13 and 14. U Ezechiele 8. kapitole, verš 13 a 14. The prophet warns that the women of Jerusalem are weeping for Tammuz. Prorok říká, že jeruzalémské ženy oplakávají Tammuz. And God calls it a great abomination. A Bůh to nazývá velikou ohavností. And Ezekiel 8, verse 16. A u Ezechiele 8, 16 je napsáno. He says they face towards the east and they worship the sun towards the east. Takže tak. Muži stáli obrácení k východu, tváří k východu a klaněli.